Takže dobrý den, nyní budu pokračovat v dalších výkonových prvcích. Minule jsme se bavili o výkonové spínací diodě, o bipolárním tranzistoru a o výkonovém spínacím tranzistoru MOSFET. Dnes je na pořadu tyristor. případně další spínací prvky. Tak, tyristor, má následující schematickou značku. Má tři elektrody, anodu a katodu jako dioda a řídící elektrodu neboli gate hradlo. Z je čtyřvrstvá součástka a má čtyři, tedy má čtyři vrstvy, jak už jsem řekl, v pořadí PN, PN, tohle je anoda, katoda a hradlo. Nebudu se zabývat tím, jak to funguje uvnitř řediska elektronů a děr, to by bylo dlouho, ale na první pohled vidíme, že tyto dva PM přechody jsou v propustném směru od anody ke katodě. Ale ten prostřední PN přechod... Ten prostřední PM přechod je v závěrném směru, takže ten teristor určitě v tom propustném směru ve směru šipky nepovede. Kdybychom ho přepolovali, no tak tam jsou dva závěrné přechody, tady od NP a tadyhle druhý NP, takže to už nepovede dvakrát, takže nepovede vůbec. Z toho zjevně vyplývá, že to hradlo nějakým způsobem zajistí, že ten prostřední PM přechod se zaplní volnými nosiči a že to povede. Tím pádem. Celá struktura povede podobně jako tranzistor, ale v něčem je to chování výrazně odlišné. Já bych teď spíš před modelem typu pohyb elektronů a děr dal přednost následující konstrukci. Představíme si, že ten tristor rozřízneme. Já ho tu namaluju ještě jednou. Trošku větší. Takhle. A já ho tadyhle po té červené lince. Ještě si tam napíšeme PN, PN. Já ho tadyhle tou červenou linkou jakoby fiktivně rozříznu na dva kusy. A ty dva kusy oddělíme od sebe, ale pospojeme je vodivě. Pospojeme tady tadyhle těma cestama. Tak, takže nám vzniklo tohle PNP a pak nám vzniklo tohle. Ty vrstvy jsou NPN. No a když je to spojené, tak vlastně tohle N s tímhle N je jeden kus, takže toto je spojené. Tohle P s tímhle P je taky jeden kus, takže propojíme. No a co nám připomínají tyhle ty dvě součástky? To je transistor PNP a transistor NPN, tak si je nakreslíme takhle, jak je tady vidíme. Jeden transistor PNP druhý transistor NPN a kolektor tohohle je připojen na bázi toho dolního, takže takhle. No a tady dle, ta druhá je propojení báze toho horního je připojeno na kolektor toho dolního, takže takhle. Hradlo je potom tohle z toho, to je ten gate, když se podíváme sem tady jo, a tady. Tak. Takže tohle to je G, A a K. Teď se podívejme, co se bude dít. Předpokládejme, že na hradle G není žádné napětí ani prout. Horní transistor je zavřený, tudíž skrz něj neprotéká prout, Dolní tranzistor, pokud nemá proud báze, tak je taky zavřený, takže s ním také neprotéká proud. Pokud je označíme T1, T2, tak T1 a T2 nevedou. No, teď ale my přivedeme na hradlo, přivedeme proud, budeme se bavit o proudu, protože tyristor je řízen proudem. Když přivedem prout na hradlo T2, tak jsme vlastně přivedli prout na bázi druhého transistoru. Takže IG způsobí prout IB2 a to způsobí, že T2 otevře, O sepne ještě přesněji. A pokračujeme dál. T2 sepne. Když T2 sepne, tak ale uvolní cestu emitorem, je to transistor PNP ten nahoře, takže proud teče směrem od kolektoru do báze, opačně než u NPN transistoru. Takže sepnutý transistor způsobí proud bází prvního transistoru. A z toho vyplývá, že T1 sepne. Jestliže T1 sepne, tak proud poteče tudy. Takže to způsobí zpátky prout IG, tedy IB1 přesně, semhle bych měl navázat tu čáru, semle IB2. Co z toho vyplývá? Tenhle impuls může klidně skončit, protože ty transistory se navzájem drží v otevřeném stavu. Takže jeden transistor způsobuje proud báze druhému a druhý způsobuje proud báze prvnímu. A proud tam teče stále. Tak dlouho, dokud to tady neodpojím, a tím pádem oba tranzistory nevypnou. A to je zásadní odlišnost teristoru od tranzistoru. U tranzistoru musíme držet proud báze tak dlouho, dokud chceme, aby ten tranzistor byl sepnutý. U teristoru mu nasadíme krátký impuls, on sepne a pak už zůstává sepnutý sám. Namoluju tady takový zjednodušený obvod, který o vám to chování toho teristoru naprosto jasně doklapne. Ne, že by se tenhle obvod nějak moc používal, ale je velmi názorný. Mějme stejnosměrný zdroj. A tadyhle budeme mít Tristor. A před něj dám rozpínací tlačítko. A žárovku. Pak sem dám spínací tlačítko a nějaký ochranný odpor a zavedu to do hradla. Jak se tohle chová? Možná by bylo dobré, kdybyste si to video zastavili a zapřemýšleli, jak rozsvítíte, jak zosnou žárovku. Až na to přijdete, tak si zase odpauzujte a puste si to video dál. Podívejte, tenhle obvod je sepnutý, ale tyristor v klidovém stavu nevede. Žárovka nesvítí. Stisknu a pustím tady to tlačítko, tedy přivedu impuls na hradlo. Teristor sepne a zůstává sepnutý, žárovka svítí i po puštění tlačítka. Potom se rozhodnu zasnout, takže tím rozpojovacím tlačítkem na chvilku přeruším obvod a tyristor vypne. Takže je to vlastně ovládání spotřebiče pomocí dvou tlačítek místo jednoho vypínače. Je to něco jako takový jednoduchý elektronický stejnosměrný stykač. Tak, takže to by bylo k tomu, jak se tedy vůbec chová. No a teď asi přišli, přijdou na řadu jeho voltampérové charakteristiky. Takže mě asi dochází tabule, asi. smažu. A podíváme se na voltampérovou charakteristiku teristoru. Tadyhle bude nějaké, uh mezi anodou katodou a K. Tadyhle bude IAK. V závěrném směru se to chová jako dioda, tam není o čem. Takže tam máme klasickou závěrnou charakteristiku diody a nějaké průrazné napětí UBR. A této oblasti se říká závěrná a označuje se indexy R. Tadyhle na druhou stranu se to díky tomu prostřednímu PN přechodu, který je v klidu vypnutý, závěrný, chová úplně stejně. To znamená, má to na obě strany stejnou charakteristiku. Akorát tohle napětí se nenazývá BR, ale UB0 blokovací. UB0 takzvaný blokovací a platí to při... IG rovno 0. A samozřejmě tady jsou nějaká ta napětí postupně, jak jsme si je říkali u diody URSM, URRM a RVM. Ptali jste se mě. V dotazech na to písmenko M znamená to maximum, protože pokud tam pouštíme nějaké střídavé napětí, tak se vždycky jedná o jeho špičku, nikoli v nějakou efektivní hodnotu, ale o maximum. Tady úplně stejně budou nějaká napětí postupná. A tady to. B0 má trošku odlišný index. Tady ta oblast se nazývá blokovací, ale mývá index D. Takže tady jsou napětí DVM, UDRM a UDSM. S tím, že to DSM má stejný význam jako URSM, to znamená to nejvyšší otestovaná hodnota, kterou výrobce ví, že ten tristor. Snese než sepne. Pokud přiložíme větší, tak nevíme, jak moc můžeme přidat, aby to vydržel. Jediný rozdíl je v tom, že ten tristor tady na té straně se nezničí, neprorazí, ale on po takovéto čáře přeskočí do vodivého stavu, kde je charakteristika v podstatě shodná s charakteristikou diody. A to je oblast T, nikoli v F jako forward, ale T. Teď si nespomenu, co to písmenko znamená. Toto je propustný směr nebo propustný stav, toto je blokovací a toto je závěrný, závěrný stav. Tahle ta charakteristika, kdybych ji protáhl na osu, možná bych ji radši měl protáhnout nějakou jinou barvičkou, tak tady to zase bude zhruba těch 0,7 V. Tak, ale protože tohle je stav pro tyristor, který nemá prout hradla, tak je nám to dost na nic. My ten tyristor umíme sepnout i bez hradla, tím, že překročíme nějaké napětí. Jenomže to prakticky nejde. Sepnout obvod tím, že bych zvyšoval na zdroj napětí, až něco překročím, je nesmysl. Takže protože tam je ještě ten prout hradla, tak tam zavedeme parametr. To znamená, tato charakteristika platí pro nulový prout hradla, pokud přivedu nějaký proud hradla, tak se ta charakteristika posouvá doleva. Čím větší proud hradla IG já přivedu, tím více bude ta charakteristika vlevo, tedy tím menší bude to blokovací napětí. No a tohle je blokovací napětí, tedy tato část, já ji tady takhle vyčervením, platí pro IG. Větší než IGT. IGT je takzvaný spínací prout ristoru a je to prout, který zajistí, že se ta charakteristika posune až na úroveň diody. Pak máme ještě nějaký prout IGM a to je maximální proud hradla, ten nejvíc, kolik to hradlo snese, aniž bychom ho poškodili. Takže z toho vyplývá, že proto to spínání musíme s tím proudem být někde mezi IGT a IGM. Že kdybychom použili proud hradla, třeba pro tuhle charakteristiku, tak takováto napětí by nám to nesepnulo, zatímco takováto ano, což by bylo velmi nepraktické. Takže to máme charakteristiky tristorů. A dál se podíváme na podmínky pro sepnutí. Pro sepnutí. Tak První podmínka pro sepnutí je, že ty musí být kladně polarizován, tedy U a K musí být v intervalu alespoň ten 1 volt zhruba, tedy více než prahové napětí, a maximálně UD, DSM, ale to se nepoužívá, tedy spíš DRM. No, napíšu DSM. Za druhé, musím do hradla pustit prout, takže IG musí být v intervalu nejméně IGT a maximálně IGM. Nejvíc, kolik to snese. Za třetí, jak dlouho musí ten proud trvat? Víme, že teristoru stačí proudový impuls, nemusím tam ten proud držet pořád, ale ten teristor na to musí stihnout zareagovat. Takže TIG, tedy doba trvání proudu na hradlé, musí být větší nebo rovna TGT. A to, toto je takzvaná spínací doba teristoru. Ta spínací doba teristoru je typicky jedna mikrosekunda, s tím, že pomalé teristory mají tu dobu v řádech několika jednotek mikrosekund, rychlé tedy mají v řádech zlomků mikrosekund. Průměr se pohybuje okolo jedné mikrosekundy. A ještě je tam jedna podmínka, nějaký nárůst proudu. Nárůst proudu tedy musí být menší než mezní. Nárůst proudu bych mohl napsat DI, DI AK lomeno DT musí být menší než mezní katalogový. E, jmenuje se to nějak mezní strmost, ale to nechme být, to teď pro nás není důležité. Důležité je to, že tedy když bychom spínali do induktivní zátěže, tak tam ten nárůst proudu vždycky ovlivňuje přechodový jev na indukčnosti, tam nám nic takového nehrozí. Pokud budeme spínat do odporové zátěže, musíme si trošku hlídat, abychom nespínali moc velký prout. Pokud bychom opravdu spínali prout na hraně možností toho teristoru, musíme tam dát ochranou tlumivku, která nám ten prout zbrzdí. Tak, to, je tedy, to jsou tedy podmínky pro sepnutí. A teď se podíváme na průběh sepnutí. Průběh sepnutí. Já mám nějaký prout IG, na něj bude nějak reagovat napětí UAK, nějak tam bude reagovat prout IAK a ještě se podíváme na ztrátu výkon na tristoru PT. No. Na začátku tam nic nemáme. Tedy nula. Já tam pošlu proudový impuls, který bude delší, bude, splňovat tadyhle ty podmínky. Tedy pošlu tam proudový impuls velikostně v rozmezí tadyhle tom a bude trvat dost dlouho na to, aby to teristor stihnul. Třeba takto. Tohle je všechno samozřejmě v čase. Co bude dělat UAK? Já tadyhle mám chybu, koukám. UAK právě samozřejmě musí být podle těch podmínek nějaké napětí nenulové, to, které chci sepnout na zátěž. Takže tady bude nějaké napětí. Kdyby ten teristor byl zcela ideální, tak by to napětí skokem spadlo na nulu a tenhle proud by skokem vylít na hodnotu podle omova zákona napětí zdroje lomeno odpor zátěže. Ve skutečnosti tomuto teristoru chvilku trvá, než mu vůbec dojde, že ho chceme sepnout. No a potom to napětí nějakým způsobem plynule sjede na zhruba 1 volt. No a ten proud úplně stejně rychle. Asi tady udělám takhle takový modrý pomocný čáry. Ten proud úplně stejně rychle vylítne na nějakou hodnotu úlomeno R. Tadlec, ta strmost, to je právě jedna z těch věcí, to je ta čtvrtá podmínka, ta nesmí být vyšší, než nám stanoví katalogová, katalogový údaj toho teristoru. Tak a co teď udělá výkon? No tak podívejme, tady je výkon nulový. Tady je výkon 1 volt krát I, 1, 1 volt krát, no, krát I, krát prout. Takže tady bude nějaký nenulový ztrátový výkon. Když bychom tím teristorem sepnuli třeba 100 A, tak na tom teristoru bude ztráta 100 A krát 1 volt, to znamená 100 W těch 100 w se vyzařuje ve formě tepla, my je musíme uchladit chladičem. No ale jak se to má tady? Tady je i prout, i napětí. Představme si tyristor na 100 A a 100 V. Na tyristoru máme 100 V, neteče tam žádný prout, výkon je 100 x 0,0. Tyristor se pne, teče jím 100 A, je na něm 1 volt, 1 x 100 je 100, takže na tyristoru je výkon 100 W, který se vyzáří ve formě tepla, musíme ho odvést chladičem. Ale teď se podíváme tady uprostřed. 50 V, 50 A. 50 x 50 je 2500. Takže tadyhle vznikne obrovská špička, která ovšem trvá méně než spínací dobu. To znamená, jestliže tadyhle někde je jedna mikrosekunda, například, tak ona bude trvat ani ne tu mikrosekundu, ta špička. Kdyby tam těch 2,5 kW na tom teristoru bylo trvalé, tak nám okamžitě schoří. Protože ale je to velmi krátce, tak přináší relativně málo energie, protože energie víme, že je výkon krát čas. Takže té energie je málo na to, aby ten teristor ohřála. Kdy musíme tedy brát v úvahu tuhle tu špičku? Tady si zase schválně zastavte video a zapřemýšlejte, za jaké situace musíme vůbec brát v úvahu, že ta že ten výkon na tom, při tom sepnutí je veliký. Tak. A teď jste na to přišli, takže si video puste dál a pravděpodobně jste vymysleli, že myslet na to musíme tehdy, když tyhle špičky budou přicházet často za sebou. To znamená, když ten tristor budeme spínat s nějakou vyšší frekvencí, tak se tam ten nárůst toho výkonu při sepnutí už tepelně projeví. Tedy pokud bude ten teristor pracovat na 50 Hz nebo nějak jednorázově občas, tak je to naprosto zanedbatelné. U běžných teristorů ten vliv toho spína, takzvaného spínacího výkonu v podstatě nastává někde nad 4 až 800 Hz. Pak to začíná mít vliv. Potom musíme přehodnotit výpočet chlazení. Podle nějakých tabulek musíme chladit lépe, než kdyby to pracovalo na nižší frekvenci. Takže tohle to byl tedy